Tady. Tak je blíž. Tady pro vámi. Děkujeme. Sýrka si. Zavolejte mi dvorní kuchařku. Dvorní kuchařko! Dvorní kuchařko! Dvorní kuchařko! Neviděli jste dvorní kuchařku? Tady, tady je dvorní kuchařek. Dvorní kuchařko! Dvorní kuchařko! Volá mi někdo? Kde pokud se ta dvorní kuchařka může být? Pojď. Hledá vás. Máte jít nepravdaně za ním. Ty jde? Ty jde? A kuchařko! Jste si to vlastně vůbec dovolila chodit takhle po hradě v noci? Žišmarja! Vás spletli z bezhlavýho rytíře! Ježíši! Já už na to nemám nervy! Bude celý ty, Pepo. Sirko! A nezývá vás k souboji! Šermu! Jak už jsem vyšel z formy, mě už to taky nějak nejde. Ty můj malý sirečku. Večeře! Večeře! Necháme toho, volají nás na večeři. Dobrá! Vyučtujeme si to zítra. Kubrousky! To bude zlý, to rozpíchá. Je to dobré? Mm. A je to štěklé. To nasazí v obrácení. Nalejte mi víno! Tak je to volá.
si ji zapíjet. To je večeře? Bobe, nech to. Jsou to dobří herci, už zahrajou všechno. Jo. Dostanete se tam v pořádku? Bože, bože. No, no, Luka. Basuj, basuj. Je mi potěšené. Černota, to má mé srdce pohodlí, jako oblohy mračná, snad nenastalo úmrtí, voda je dnes průzračná. To měsíc záření, spoza kopce vychází, jako by byl živý, tak po obloze prochází. Hvězda za hvězdou ho následuje, po svých oběžných dráhách, měsíc bedlivě pozoruje, jejich množství ho zmáhá. Hleď, hvězda k zemi padá, tak si něco rychle přeji. Mě zrovinka nic nenapadá. Hvězdo, srdce mé zahřej. Mraky sílí na hustotě, vánek započává vám. Já procházím se o samotě. Už nastává měsíce pát. Měsíc na to, co se zablesne. Mé srdce se utiší. Ani se mi nezasvětne. Žít už mě nic neruší. Připravená, já jsem vám to říkala. Kuchařka na zem. Co teďka budou dělat? Já se nebojím. Jaký bude další obraz? Vidíš to nějaký místečky? Čím to přece?